Společnosti Staffy finalizace staveb byla odstartována. Nejlépe odstartovala dvojice Canton a Libertine, za nimi potom Waltz, Hades, Dodo Dancers, Tigris a Not Alert. Následuje Lamborghini, Kaiserwalzer a Beslan, Pilar. Oni mají se sebou žijí pro tuto chvíli malé zahrádky. Se ztrátou pole uzavírá dvojice Nigerta a Roy Faleiro. Koně máme v tuto chvíli za lesíkem, je to jeden z nejlépe dnes obsazených dostihů. Kromě 17 Larryho tedy odstartovala 18 koní ve vedení Libertine a Canton. Přidal se k ním Waltz. Koně překonávají v tuto chvíli za lesíkem suchý příkop. Ruy Faleiro s Richardem Bartoním tam měl problémy, naštěstí bez pádu. Pole uzavírá Nigerta. Koně nám budou vybíjat spoza lesíka směrem na novou překážku, která je tady na pardubickém závodišti. Waltz tuto chvíli v čele, dále potom Hades, Canton a Libertine, následuje Dodo Dancer, Tigris a Beslan, je tam Kaiserwalzer, dále potom Amantido, Not Alert a Lamborghini, dále Norman, Lambrosini, Pilar a Segreton, dvojice Moreira a Ruy Faleiro, pole uzavírá Nigerta. Koně mají za sebou živý plot, čeká je další překážka. Anglický skok, respektive živý plot, a tentokrát úvodní překážku s číslem 33 budou překonávat koně v protisměru. Ve vedení je Waltz, na druhé pozici v tuto chvíli Beslan, následuje Not Alert, Libertine, Hades, Dodo Dancer, Amantido, Kaiserwalzer, Lambrosini, Lamborghini, Tigris a Pilar. Dále potom Ruy Faleiro, Segreton, Norman a tu hlavní skupinku uzavírá Moreira. Ztrácí nám Nigerta, koně tedy na náměstí nám míří na prodloužený taxisův příkop. Zdá se, že Nigerta má nějaké problémy a výrazně ztrácí na hlavní skupinku. Prodloužený taxisův příkop jako první překonal Beslan se stájemi konce Adamem Čmělem. Na druhé pozici je v tuto chvíli Notaler, cesta je Ponitrans s Janem Derichem. A třetí, v tuto chvíli tedy druhý, Libertine, cesta je Luka Vedral s Janem Podložilem. Živý plot s příkopem, Beslan jako první, dále Notaler a Libertine. A je tam první komplikace, zdá se, že první pád Segreton ztrácí jezdce a dostih nám tedy nedokončí. Živý plot se skok, Beslan, Libertine, Hades, Waltz, Notaler, Canton a Dodo Dancer. Dále následuje Pilar, Lamborghini a tam podklouzlo Cantonovi přitočení, takže Canton padl a dostih nám nedokončí. Živý plot, Beslan jako první, Hades, je tam Libertine, dále Dodo Dancer, Not Alert a Waltz, Lamborghini, Lambrosini a Amantido, dále Kaiserwalzer a Pilar, Ruy Faleiro, Tigris, Norman nepatrným postupem na hlavní skupinku. Ruy Faleiro je zadržen a, pardon, Moreira je zadržena a dostih rovněž nedokončí. Zatím máme koně opět za lesíkem, tam budou překonávat příkop s živým plotem. Beslan stále na vedoucí pozici, Libertine, Not Alert, Hades, Waltz, to je zbytek do vedoucí pětice. Následuje Lamborghini, Dodo Dancer a Kaiserwalzer. Ruy Faleiro se v tuto chvíli posouvá do středu, stejně tak Tigris. Naopak Lambrosini se nám mírně propadá na konec té hlavní skupinky a tam je Norman a Amantido. Při výběhu z lesíka budou koně překonávat velké zahrádky. Tuto chvíli Beslan má velké zahrádky za sebou a za ním potom Libertine, Hades a Lamborghini, Not Alert, Waltz, Tigris, Dodo Dancer, Ruy Faleiro a Lambrosini, Norman, Amantido a Pilar na poslední pozici. Nigerta tedy jasně zadržena, zhruba někde na úrovni tuto chvíli prodlouženou taxisovou příkopu. Zatím koně máme na travnatém oválu, mají před sebou ještě dva steeple chase skoky, v tuto chvíli v čele dostihu Lamborghini, na druhé pozici Beslan, Kaiserwalzer se posunul blíže ke špičce, je tam i Hades, Libertine a Tigris, hodně vyrovnaná, pětice, šestice koní, dále potom Waltz, následuje
Pilar a respektive Dodo Dancer, Lambrosini, Rui Faleiro, Norman a Notaler úplně budou točit do prostoru cílové roviny. Ve vedení je Lamborghini ze té Ežet Praxová společnost s žokem Janem Faltejském. Lamborghini, dále Kaiserwalzer při bariéře z Tigris, Libertin, Hades a Beslan, dále Valz a Rui Faleiro. Pěkný souboj v cílové rovině, drží Lamborghini vedoucí pozici, nebo ještě z Tigris při bariéře půjde do čela. Lamborghini první, na třetí jako druhý v cíli Tigris, dále Kaiserwalzer na třetí pozici, Libertin a Rui Faleiro, dále Valz, Hades a Beslan.